Děkuji. Slyšeli jste, těšíme se na válečná léta v Líšni. To může říct jenom někdo, kdo to nezažil. To jsem chtěl od vás slyšet. Že? Takže hned tady kolegyni Dombrovskou zkritizujeme, že takto se o válce nehovoří. A přiznám se, že když jsem to celé začal připravovat, a když jsme o tom uvažovali, že by to mohlo být, tak jsem měl pocit, ano, ano, ale čím dál jsem se v té látce dostával, tím jsem byl z toho smutnější a nebylo mě mnohdy dobře. Protože člověk přece jenom si vybaví vzpomínky, které nejsou až tak zase radostné a veselé a dostane se k úvahám, které taky nejsou radostné a veselé, dokonce nejsou radostné a veselé z hlediska současnosti, kdy nám zase hrozí možná, nevím, ale přece jenom něco, co by mohlo naznačovat ozbrojený konflikt, neklid, problém v Evropě blízko, nedaleko našich hranic a dokonce zase v podobných nebo z podobných aspektů, jako jsme to kdysi zažívali my jako děti. No, máme před sebou Líšeň v temnotě druhé světové války. Sestavil jsem dvě takové části. Nejprve si projedeme tu první, a poté jako takový přídavek už spíš tu odbojářskou část, druhou, náš i zahraniční odboj. A potom si řekneme, co tedy máme, nebo uvidíme na těch projekcích, co máme k dispozici a případně si řekneme, pokud budete svolní, že bychom během tohoto roku se pokoušeli získat další materiály a to celé doplnit tak, aby při 70. výročí druhé světové války jsme měli takovou tu paměť Líšně o této celé události zkompletovanou přece jenom lépe, než jsem si to dovolil já. Takže Líšeň v temnotě druhé světové války. 30. léta, těsně před válkou, byla velice idylická. Když se podíváte, jak vypadalo vlevo městečko, že do Líšně ještě se prodávalo selky, vlevo je povoz koňský, vpravo ale už jezdí u staré radnice Tatrovka auto, čili míchaly se tady dva takové civilizační přístupy. Do Líšně jezdila Karolínka, dokonce vždycky jsem hrdý na to, že s Karolínkou jezdil můj dědeček, že, který se narodil na Kostelíčku a co by Mašinfíra si to velice považoval a považoval se za takového lepšího občana Líšně, protože to byl vedoucí té mašiny a jezdil mezi Brnem a Líšní. Tam my máme tu Karolínku na vyobrazenou. Bylo to období obrovské spolkové činnosti, bylo to rozděleno, rozdiferencováno do nejrůznějších spolků, zájmových organizací. Máme tam takové základní reprezentanty, Sokolský průvod, pravděpodobně na 1. máje a vpravo Orelský průvod také na nějaké oslavě. Z těch orlů, jak jsem se díval, toto by mohl být pravděpodobně pan Valoušek, který kdysi seděl ve spořitelně a když se na něho podíváte, já si myslím, že je to on. Kdyby tady byl jeho syn Iša Valoušek, snad by nám to potvrdil, ale já jsem tu rodinu dobře znal, takže tak. A dole vlevo máme Boží tělo, kde se klečí v popředí staří Belkrediově, tedy paní Hraběnka a pan Hrabě, jak jsme mu říkali. A vpravo potom jsou klasické líšenské hody 30. let, níž právě tadyhle zde taky paní Hraběnka, která byla velice taková lidová a zúčastňovala se těch lidových slavností a veškerého života v Líšni naprosto běžně. Prosím dál. My se musíme dostat ke světové válce samozřejmě, čili jakýsi vstupní historický rámec, který jsme většina z nás, jak tady sedíme až na tváře vysloveně mladé, jsme prožili a já si je dovolím velice jenom stručně a rychle opakovat. 15.3.1939 obsazení nástup protektorátu, po obsazení Čech a Moravy, vzniká tlak na Polsko, že, protože tam to byla problém toho koridoru, toho gdanského německého osídlení. V 1939. roce uzavřelo Německo a tehdejší Sovětský svaz Německo-ruský pakt o neútočení. 1.9.1939 a konto toho vpadl
Hitler do Polska, začíná v podstatě tedy druhá světová válka a Francie, Anglie, která se u Mnichova ještě při tom problému Československa chovala odtažitě a nepřišla víceméně ten akt agrese akceptovala, nepřišla nám na pomoc, tak vypověděla válku Německu, do popředí se dostává Churchill jako ministr zahraničí, ministr pro válku, víceméně válečný ministr a poté jako ministerský předseda. Na to vypuká ještě v 39. roce v závěru válka rusko-finská, která trvala asi 3 měsíce a Sověti obsadili i Finsko, čili začali si s Hitlerem rozdělovat Evropu. Hitler postupně ve 40. roce napadl Dánsko, Holandsko, Belgii, Lucembursko, část samozřejmě Francie, která velice rychle kapituluje a vzniká i tlak na Maďarsko, Bulharsko a Rumunsko, které vytvářejí vazalské státy a to hitlerovské Německo začíná v Evropě dostávat ráz skutečné obrovské velmoci. To samozřejmě vedlo k tomu, že se otevřela ponorková a letecká válka proti Anglii a vznikají z československých tehdejších emigrantů české jednotky RAF, že to jsou byli ti letci, ke kterým se samozřejmě dostaneme. Tím pádem, jakmile se naši vojáci zapojují do druhé světové války, česká vláda je v Anglii už Churchillovou vládou uznána, takže Churchill prohlásil, Mnichovská dohoda je neplatná a Češi jsou, nebo Čechoslováci v té době, jsou opět bráni v té evropské politice, celoevropské politice jako adekvátní partner. Italové válčí v té době v Haveči a v Africe, Japonci v Indočíně, čili ta světová válka v tom 40. roce se rozhořela tak, že dostala ten skutečně celosvětový ráz. V roce 41 Itálie v Habeši prohrála a stáhla se, ale Němci vstoupili na Balkán, okupují větší část Řecka a kromě některých ostrovů Jugoslávii, tam to byl velký problém, ale přece jenom politicky a pro forma to pobřeží okupovali, víceméně vítězí, že a Churchill a Roosevelt, tedy Angličané a Američané, se spojují, uvědomují si to obrovské riziko, které ten postup fašismu celosvětově představuje, vzniká Atlantická charta a Hitler a konto toho vyhlásil válku také Spojeným státům. V témže době napadli Japonci Pearl Harbor, že a v této době také, protože už začíná rozkol mezi Německem a tehdejším Ruskem, vzniká Československá armáda v Sovětském svazu a dochází také k invazi do Sovětského svazu, čili do Ruska. Čili Hitler v tomto období naprosto jasně ukázal svoje plány a začíná se teda na veliko válčit. Že válka v Africe, znáte to, ony klasické filmy Tobruk el Alamein, Toulon a tak dále, kde Angličané, Francouzi a jejich pomocníci, včetně dejme tomu některých Čechoslováků, bojují proti romilovským Němcům nebo romilovské armádě německé. A je to také doba ve 42. roce, kdy Němci tím blitzkriegem, rychlou bleskovou válkou se dostávají prakticky až na tu linii Leningrad, Moskva, Stalingrad a Oděsa a tam se to víceméně zastavuje a Rusové začínají odolávat. Připravuje se velká zimní ofenziva spojenců právě na východě. Spojenci přes Atlantik dodávají do Sovětského svazu zbraně, dodávají energii, etc., etc. A karta se pomalu v tom 43. roce obrací. Němci začínají v Rusku ustupovat. V Africe prakticky Rommel prohrává. Spojenci se vyloďují v Itálii a podzimní ofenziva v Rusku vrhá celou tu linii frontovou zpět a osvobozuje dokonce, Rusové osvobozují už Kyjev. Ve 44. roce se vyloďují spojenci v Normandii
a po ní následuje ten známý atentát na Hitlera, který se nezdařil, a od té doby už je fašismus vyloženě nalomen, dejme tomu od té nejvyšší špičky, protože i Hitler začíná už být dostatečně nemocen a celá ta fašistická struktura evropská se začíná hroutit. Postupně se osvobozují jednotlivé vazalské státy. Ve 44. roku na Slovensku propuká slovenské národní povstání. No a v 45. roce potom nastupuje angloamerická protiofenzíva v Ardénách. Sověti velice rychle postupují k Varšavě, tam se to trošičku zastavilo, a poté i na německou půdu a dostávají se až do Berlína z obou dvou stran, spojenci z západu víceméně a Sověti z východu, a válka končí. To je kostra, v které se pohybujeme, prosím vás pěkně, časově. Budeme pokračovat dál. Jsme v 15. března 1939 v Brně na náměstí Svobody. Německá vojska projíždějí, vidíte tady v podstatě, tady vpravo to uzenářství Jebavého známý, a tady vzadu je německý dům, který byl potom po válce srovnán se zemí, ale pamětníci si ho ještě takto pamatují, že když se dívali z náměstí Svobody kolem Jakuba na dnešní Moravské náměstí, tak tam stál ten německý dům. Všimněte si ale jedné věci, že přestože v Brně žilo tenkrát téměř 100 tisíc a přes 100 tisíc Němců, to znamená třetina Brna byla německá, tak když toto v tom centru, když se díváme na to náměstí Svobody, tak těch zdvižených rukou tam zase není tolik. Je to jenom na té fotografii, tady tato část, pak tady sem tam něco, ale tadyhle nikde nevidíte zvižené ruce, čili zdá se, že ani samotní Němci z toho příchodu hitlerovských vojsk nebyli až tak úplně nadšení. Tady by bylo dobré zjistit, jestli má někdo fotografii z Líšně, když také do Líšně přijela německá vojska. Zná někdo něco takového? Pokud by bylo, bylo by to úžasné získat takovou fotografii. Tak další. Když se podíváme na ten závěr toho roku 1938, tak teď už pojedeme, prosím vás, pěkně v Líš, tak jak je to nahoře, kde jsme, tady Hlens, Líšeň 1939 až 45, už přímo na naše líšenské poměry, to Brno už nás nebude tolik zajímat. V tom závěru, po mnichovském diktátu a po podepsání té dohody, nastala naprosto chaotická situace. Naše vojska byla stažena z pohraničních oblastí, Češi odešli a byli vyhnáni sudetsko-německým obyvatelstvem z pohraničí, čili ta vnitřní část toho zbylého Československa a později už vlastně nového státního útvaru Bement und Mähren byla předspaná uprchlíky. Tak se s tím něco muselo dělat a tak se zřizovaly takzvané pracovní tábory, které v Líšni jsme měli teda velice intenzivně. Bylo tady asi 300 pracovníků z různých oblastí Čech a Moravy, a ti, jak vidíte, dostali neznačené uniformy vojenské a vytvořili takové pracovní čety, které tenkrát dělali, jak vidíte, tady Orlovna, tak dělali tu silnici prakticky od Orlovny ke Slatině. Jednak výkopy a jednak pokládali pochopitelně celé to těleso, prostě ji dávali do toho stavu zhruba, v jakém ji známe dnes. A byli ubytováni na Sokolovně, také u Slezáků v hospodě a v tom sále, že dostávali denní mzdu korunu 50, stravovali se zadarmo na Orlovně, a začalo to už v listopadu 38 a pokračovalo tady tento typ prací ještě v 39. a 40. roce. Z Mikulovska odešli tenkrát do Líšně i další uprchlíci, kteří byli jednak českého, ale také německého původu. To se ví velice málo. My prostě pořád ty Němce bereme jako en bloc, ale budeme muset se naučit rozlišovat. A to především
v tom slova smyslu, že tohle toto jsou právě mikulovští Němci, kteří vytvořili takzvanou německou republikánskou obranu. To byli antifašisté, kteří právě v Líšni byli ubytováni u Slezáků a po určitý čas zde sloužili jako taková pořádková jednotka a připravovali se víceméně na boj vlastně proti Němcům. Je? Takže to jsou málo známé věci z naší historie. Většinou to bereme en bloc jako Němci a všechno do jednoho pytle. Je nutno rozlišovat a ta klasická republikánská armáda, antifašistická, nám to dokazuje. A to je právě fotografie z Líšně na přelomu 38. a 39. roku. Tak a jsme v roce 39. To už jsme tedy období, kdy vzniká protektorát Böhmen und Mähren 15.3.39. Přijíždějí německá vojska, obsazují samozřejmě, to už jsme viděli na té fotce brněnské, obsazují samozřejmě především velká města. Do Líšně dorazila kolem 1 hodiny ta motorizovaná jednotka se strojními puškami a stála tady asi jenom půl hodiny mezi nádražím a náměstím a víceméně dala najevo líšenskému obyvatelstvu, že teď jsme tady a tak dále a tak dále. Musíte prostě s námi počítat a potom jako odjeli. V tom 39. roce samozřejmě ta okupace nepřevalila, dejme tomu, to uspořádání společenské jako celek v jeden určitý moment, ale celá změna společenského života i osobního života lidí probíhala poměrně pomalu. V srpnu ještě toho 39. roku byla v Líšni veliká národopisná slavnost, která ještě prezentovala takové klasické české nebo československé vlastenectví. Zúčastnilo se toho asi 35 tisíc lidí, šel obrovský průvod Líšní a v Mariánském údolí se hrála různé typy představení, jako jsou dožínky, obyčeje, starodávná svatba, zrušení svobody, roboty, něco se odehrávalo také na fotbalovém hřišti. Byla to zkrátka obrovská akce, která ukazovala, že Češi se spojují, zúčastnili se na tom všechny možné typy organizací. Já jsem tady vypíchl především Sokol, dělnickou tělovýchovnou jednotu, Orel a tak dále, které to organizovali a víceméně vlastně dávali k tomu i k dispozici svá prostředí a své prostorové možnosti a domluvili se po té národopisné slavnosti také na společném cvičení a udržování cviků, protože se pomalu, ale jistě chystalo zavírání některých typu organizací a tak dále. Dělnická tělovýchovná jednota vlastně jako jediná potom z těch třeba tělocvičných organizací nebyla zakázána a od roku 1941 zůstala dokonce jako jediná. V tomto období v 39. roce také došlo v Líšni k zajímavé události v tom slova smyslu, že právě na této půdě v dělnickém domě vznikla německá škola. Chodilo do ní 16 dětí, to ukazuje, anebo víceméně to koresponduje, souhlasí s tím, kolik Němců zhruba v této době před válkou a na počátku války v Líšni žilo. Uvádějí se zhruba počty kolem 14 až 20 lidí a těch 14 nebo 16 dětí tak odpovídá. A od roku 1943, k tomu se ještě dostaneme, byla postavena samostatná budova u starého hřbitova, takzvaná německá škola. U níž já jsem prakticky a tady s kolegou Rusňákem nedaleko 50 metrů vzdušnou čarou bydlel a žili jsme dokonce kolem toho areálu té bývalé německé školy. A pokud bude čas a budeme chtít vzpomínat, tak bych mohl k tomu vyprávět celou řadu historek, prosím. No a jsme v roce 1940. Už od toho minulého roku 39 pomalu ten charakter Líšně začíná ztrácet
ten ráz, který měl prvorepublikový, anebo rakousko-uherský ještě, mizivý krm hus, že zákaz šrotování, zákaz tloukání másla, nastupuje lístkový systém, odvádí se koně, které jsou potřeba pro armádní a pro německé potřeby. Sbírají se vejce, vajíčka, že později nastupuje zatemňování, jakmile se už začali Němci obávat případných náletů. Ale objevuje se taky něco, čemu se v Lísni říkalo keťasení, to znamená, když je lístkový přídělový systém, tak není všeho dost a tím pádem někdo, kdo má a může prodat, tak prodává za vysokou cenu. Že, čili některé ceny byly enormně teda předražovány, ty keťasy byly, pokud byly chyceni, byly zavíráni, když někdo zabíjel dokonce i prasata a tak dále, tak za to vyfasoval 3 měsíce vězení, čili nastupuje takový už tvrdý režim takového těžkého, velmi neobvyklého pro obyvatelstvo života. 16.4. tohoto roku zmizela socha TGM před Měšťankou, byla rozlita pro potřeby válečného materiálu samozřejmě, ale ta kultura líšenská stále ještě pokračuje. Národní souručenství, což byla obrovská skupina v Líšni, měla tato skupina asi 2500 členů, že pořádá koncerty, slavnosti, divadla, mají muzejní a folklorní výbor, dokonce to v té době vzniká jakési muzeum v Líšni, etc., etc. My jsme o tom hovořili vlastně o těch divadlech už v lednu tohoto roku. Z hlediska politického ovšem represe se zesilují, zanikají klasické politické strany prvorepublikové, vzniká takzvaná strana národní jednoty, národní strana práce a komunistická strana je totálně nejprve zastavena a později po nějakém čase úplně rozpuštěna a perzekvována. V roce 1940, pro zajímavost, z Líšenské kroniky se narodilo 67 chlapců a 76 děvčat, z čehož bylo 129 katolického a 14 československého vyznání. Československé vyznání, a já jsem tam byl také pokřtěn, v církvi československé mělo v Líšni poměrně silnou pozici. Zajímavé je, že v té době spadly a byly v Líšni velice pěkně vidět 12.2. dva velké meteory, tady je jedna fotka tohoto typu a to samozřejmě vzbudilo v tehdejší populaci, v tehdejším obecenstvu líšenském obrovský ohlas a teď se z toho vyvozovaly nejrůznější samozřejmě interpretace, co bude, když spadly tak velké dva meteory a co bude následovat, jaká jsou to znamení a tak dále a tak dále. Prosím. No, v roce 1940 to souručenství pořádá, aby udrželo českého ducha, obrovskou řadu přednášek z oblasti zdravotnictví, hospodářství, zahradnictví, národopisných, to místní muzeum začíná být aktivní, uměleckých, archeologických a tak dále. Čili ta pospolitost lížanská se snaží udržet pořád ještě toho ducha té první republiky. Antoš a Doležal pořádají koncerty a divadla, o kterých jsme hovořili a v lednu jsme se zmiňovali o tom, že se právě v této době také hrála tady na tomto prkně a na tomto jevišti Polská krev. A já jsem v jednom materiálu našel zajímavou zmínku, že se hrála ta Polská krev pod pseudonymem, v podstatě tedy pod jiným názvem, jmenovalo se to Dožínková nevěsta. Signalizuje to pravděpodobně to, že po obsazení Polska už Polská krev se samozřejmě nesměla, protože to vyvolávalo nejrůznější domněnky a asociace, tak už se nesměla ta Polská krev hrát, byla zakázána, i když kamenná divadla, jak jsem se díval do historie kamenných divadel, tak ještě v tom 41. roce to na programu měla, ale v Líšni se to hrálo pod jiným, pod falešným jménem Dožínková nevěsta.
No, máte tam také, jaké byly ceny, to snad nemusím číst. A byly obrovské fronty na kuřivo a proto se zavedly tabačenky. Je to období, kdy kuřáci začínají teda pěstovat na svých zahrádkách tabák, že můj tatínek měl celou zahrádku teda obsazenou tabákem a prostě nic více tam nepěstovalo než kuřivo. V této době, v tom 41. roce, Líšeň zažila dvě takové demonstrace německé a potom už ne. V Líšni příliš toho německého vojska nebylo. V 41. roce, tedy v květnu, 21.5. tady pochodovali, to znáte z filmu, klasické ty armádní jednotky s těmi píšťalami a bubny a tak dále. A líšenská veřejnost stála na chodníku a tiše to samozřejmě pozorovala. A potom v červnu ještě v zápětí se bylo ubytováno asi 300 vojáků říšského německého vojska. Obsadili školy, hostince, hřiště asi na 3 týdny a potom odtáhli pryč. V té líšenské kronice je velice zajímavé, že je napsáno, že se Němci chovali velice slušně. Je to tam vypíchnuto, že se jako vojáci chovali slušně. A to bylo v podstatě až do fronty, to byla poslední akce, kdy se tady objevily organizované jednotky německých vojáků. Nicméně pár Němců v Líšni samozřejmě žilo, že zrovna na naší ulici náš dům měl to štěstí, že vlastně stál mezi dvěma domy, z nichž na jedné straně, na jedné straně bydlel pan Böhm se svou rodinou, který právě nosil tady tenhle ten oblek uniformy SA-manů, toho Sturmabteilungu, neplet si to prosím vás SS-áky, to bylo něco jiného. Ti po nich potom převzali víceméně tu organizovanou moc v říši a tu rozhodovací pravomoc, takže pan Böhm nosil takovouto uniformu, já si na to živě vzpomínám, a na druhé straně našeho domu bydlel pan Sapák, jehož 3 synové, jak uvidíme za chvíli, odešli do zahraničí a byli to významní letci královského letectva a podíleli se tedy na válečných událostech tohoto typu na druhé straně fronty. Takže já jsem v podstatě po levici, když jako kluk jsem vyrůstal zhruba do těch 6, 7, 8 let svého věku, měl po levici jednoho zástupce tady té fašistické diktatury a po pravici v druhém domě odbojáře, letce anglické. Tak vidíte, jak prostě v té Líšni, jak to bylo celý ten život, jak byl komplikován a jak to nebylo jednoduché zřejmě i pro malé dítě se v tom vyznat, že? Protože ne všechno se nám řeklo tak, jak se říct mohlo a jak se mělo říct, že? Protože byla obava z toho, aby dítě se nechovalo tak či onak, etc., etc. Takže v tom jsem se začal vyznávat až po válce. A jsme v 41. roce, kdy nastoupil na Pražský hrad protektor Heydrich a tady ho vidíte s K.H. Frankem, to byli velcí rivalové, že K.H. Frank to nelibě nesl, že mu přidělil Hitler Heydricha do Prahy a to se odrazilo na to, že Heydrich prakticky vypsal takzvané stané právo. Historikové označují toto období až potom do atentátu jako takzvanou první Heydrichiádu. Bylo to období prvních velkých represí proti českému obyvatelstvu a proti českým lidem. To stané právo nebylo vypsáno na celém území Böhmen und Mähren, ale tady, jak máte ty červené, ostřečervená území, Praha a Brno, že a potom postupně i na těch méně červených anebo prostě takových volnějších barev na těchto územích. Takže a tady nakonec ta datace je k tomu velice dobře připojena. Čili toto bylo stané právo, které nezasáhlo celý zbytek tehdejších českých a moravských zemí. Nicméně
už ta první heidrichiáda byla velice krutá, protože gestapo začalo provádět prohlídky, zatýkání a zlíšně v podstatě tedy byli popraveni v Kaunicových kolejích, že tady tahle jména, která vidíme před sebou, bylo jich asi 6 a později k ním přibyli ještě další. My si ještě tu otázku těch odbojářů, případně těch poprav a tak dále, budeme speciálně v té druhé části procházet, takže teď bych u tohoto vlastně skončil. Tyhle líšenští občané, které tady máte vyobrazeny a vyjmenovány, ty v podstatě byly popraveni právě za té první heidrichiády. Také proběhla čistka v obecní radě. Z obecní rady odchází tehdejší výkvět Líšní, jako byl Elpl, Poláček, etc. Takový akademická část těch lidí, která zastupovalo líšenské obecenstvo, a byli tam dosazeni Němci Hochmut, Thury a Wildomec. Já osobně si ještě pamatuju na jména jako Hochmut teda a Wildomec. Thury ne, ale možná, že někteří, tam vidím, se kýve hlavou, někteří pamětníci si na ta jména pamatují. Další, prosím. No, v 41. roce se začíná stavět Ostmarka, čili závod na v podstatě část válečného materiálu, agregátu pro letecké motory. Říkalo se, že dokonce pro nějaké součástky na ty známé primitivní typy raket V2, že z části také byla pravděpodobně zabudována do podzemí, do stránské skály, k tomu se ještě dostaneme. A ta Ostmarka během času 41. a 42. rok, uvidím ještě za chvíli, měla až 5000 zaměstnanců, což úžasně pozvedlo teda celou tuto oblast z hlediska osídlení, a v příštím roce uvidíme, že Líšeň také dosahuje podstatně vyšších počtů obyvatel. Líšeň se samozřejmě přes tu první heidrichiádu snaží žít normálně společensky dál, sportuje v rámci té dělnických tělovýchovných jednot, pěstuje kulturu v podmínkách toho národního souručenství. Tady vidíte, v Líšni byla tenkrát výborná atletika, právě proto, že i Staňa Možný tenkrát byl takový špičkový atlet, paní Možná ještě žije, a teď jsem ji chtěl navštívit a zjistil jsem, že by byla odvezena chudák do nemocnice a má nějaké problémy, takže už jsem od ní žádné materiály nezískával. A tady vpravo dole je také potom profesor Josef Kolejka z Palacké, který poté po válce atletil ještě za zbrojovku přede mnou a také byl profesorem dějin na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Ostatní jména, některé tváře poznávám, ale jména k ním už nepřiřadím. Takže snad někdy příště, když bychom se na to sešli a věděli jste jména na této fotografii, byl bych rád. Další. Líšeň se samozřejmě bavila a pokoušela se taky humorně koukat do budoucnosti. Tady vidíte, že na té koláži je tady líšenská tramvaj na náměstí v Líšni, tak nikdy nejezdila, že? Když se na to podíváte. Současně tady létají takové prachpodivné stroje, ale na druhé straně tady za Antoníčkem, že před kostelem stojí klasický selský povoz, takže je to taková humorná, takový humorný pohled na náměstí Karla IV. Ve 42. roce, tedy tak, jak už jsem předeslal, Líšeň dosahuje nejvyššího počtu obyvatel ve své historii. Ta Ostmarka je dokončena a k ní vede elektrická dráha. Nevede ještě až sem k nám do Líšně, jenom pod Stránskou skálu. Ale je do Líšně zaveden veřejný rozhlas, takže Pepek Pařil už skončil s tím bubínkem a přestal bubnovat a vyhlašovat veškeré zprávy. Ale od té doby už nám vyhrával na ulicích, na každém druhém, třetím rohu, chraplavý rozhlas, že, který oznamoval ty základní zprávy a vyhrával tu muziku. 9.4. v tomto roce smutná událost. Němci zrekvírovali líšenské zvony.
tedy ty zvony nám zazvonily v 6 hodin 30 naposledy a potom líšenské děti je vyprovodili u kostela na poslední cestu do Rajchu, kde byli roztaveny, že jo, samozřejmě na materiál. V tomto roce také hořel dům Aloise Mazla v Dlouhé ulici a to jsem přeskočil, aby ty líšenské události byly pohromadě, ale hlavně, co se stalo, 27.5. v Praze byl atentát na Heidricha, že, který, jak víte, se podařil. Tady jsou, tam je vpravo snímek z toho známého filmu, který šel xkrát v televizi a dobře ho všichni jsme viděli a známe. Heidrich poté po nějaké době, po několika dnech potom umírá další. A nastupuje takzvaná druhá Heidrichiáda, což je období obrovských represí, tvrdé cenzury, rozsáhlého zatýkání a popravování, které velice dobře známe. Nicméně Češi museli projevovat obrovskou solidaritu. Podívejte se, jak vypadalo Staroměstské náměstí, Václavské náměstí, etc. Byli tam prostě nahnáni, že a kdo nešel, tak měl nebo žil v nebezpečí, že ho někdo udá, etc., etc. V Líšni to znamenalo, možná, že bych mohl ještě toto zdůraznit, bylo to skutečně jedno z nejtragičtějších období našich národních dějin vůbec. Že 17.9. v Líšni proběhl, či v září, až jak vidíte po tom Heidrichovi, po té jeho smrti, zátah na rodiny emigrantů. Stanislav Bodlák, otec Bodláků, my o tom budeme hovořit, až budeme mít tu za ten zahraniční odboj. Ten byl odveden a také v zajetí zemřel. Matka Bodlákova toho letce také, sestra také, Stanislav, jeho bratr mladší také, Svobodová Božena, manželka toho vojáka, také byla zatčena, Poledník, otec od našeho pilota letce známého, podobně Karela Jan Otiskový, to znamená bratři Josefa Otiska, také byli Rambousková Leopolda, jejíž syn utekl do zahraničí. To všechno bylo vzato do to nacistických tedy vězení a někteří, jak jsem říkal, speciálně u pana Bodláka Stanislava, u otce, to nepřežili. V září tohoto roku byla zavedena pracovní povinnost a 21. a 22. ročník, to znamená 1921 a 22, byli takzvaně totálně nasazení, total einsatz. A zajímavé je, že dva z těchto totálně nasazených, Miroslav Kříž a František Musil, byli dokonce nasazeni v Norsku až za polární kruh. Byli to pravděpodobně první líšňáci, kteří se tak daleko k severu geograficky dostali. No a tu dobu celkovou, tu dobu skutečného tvrdého teroru, temna, dokumentuje i zápis v líšenské kronice, kde se ukazuje, jak byli tehdy učitelé nuceni a tvrdě tlačeni k tomu, aby se prostě chovali vůči německému a tehdejšímu vedení, že seriózním způsobem a v podstatě, aby určitým způsobem kolaborovali, tak se četly ukázky z knihy Moravce, tedy tehdejšího největšího kolaboranta a ministra, myslím, že školství, že 3 léta v říši, tady dokonce máme ukázku jeho knihy, 3 roky před mikrofonem, protože on řečnil do rozhlasu, tenhle ten pán. A pak je byla vyslechnuta přednáška Češi v poměru k říši na tomto zasedání, která potom proběhla pro širokou líšenskou veřejnost, která se musela samozřejmě účastnit a celou přednášku vyslechnout a tak dále a tak dále. Takže to už bylo období, kdy úsměv líšňákům SERTu určitě totálně mizel.
Nicméně pořád jsme se snažili alespoň udržovat nějakou společenskou činnost. V roce 1943 v květnu se pořádaly v Líšni velké cyklistické závody, na hřišti, na Sokolovně atletické závody, četná fotbalová utkání, čili ten sport. A divadla tady v tomto sále, o kterém jsme hovořili v lednu, to byla vlastně jediná společenská činnost, která mimo tu kolaborantskou oblast byla povolena. 31.12. byla otevřena ta německá škola, tam, kde stojí v podstatě dodnes. Já doufám, že víte, kde čemu se v Líšni říká německá škola. Všichni nemusím to, proto jsem tam také nedával její fotografii. A německá učitelka už tady učila 18 až 20 dětí, čili za ty dva roky přibyly čtyři německé děti do vyučování a pravděpodobně to nebylo německá národnost, ale spíš to byli ti, kteří se přihlásili takzvaně k Němcům, čili kolaborovali, takzvaní kolaboranti. Z těch čísel té obce dalších zajímavých v té době bylo asi 63 sňatků v Líšni, z toho 19 bez vyznání, úmrtí 70, narozených dětí 159, o něco více, než jsme viděli zhruba před dvěma lety. No a řekli jsme si, že v tomto roce 1943 se karta obrací a Němci začínají ustupovat z Ruska, definitivně z Afriky. Spojenci se vylodili v Itálii, čili už jsou v Evropě, že? A podzimní ofenzíva v Rusku osvobozuje Kyjev dál. A to bylo období, kdy jsme začínali, naše generace, nás tady pár sedí, kolega Fuchs, Rusňák, já a tak dále, my jsme tady 37-38 ročník, to jsme už chodili prakticky do školy. Já jsem se díval na svoje první vysvědčení, které jsme dostávali v roce 43-44 v první třídě a to je české, ale když jsem si vzal bratrovo vysvědčení, že tak vidíte, že je německé, Schulnachricht, školní zpráva. Tohle toto je z roku 43 a toto je z roku 44, čili vyšší třídy, bratr byl o tři roky starší, takže chodil o tři třídy výš. A oni už měli německé vlastně, nebo německo-české vysvětlení, ale já to ukazuji především proto, že všimněte si, tady jsou dvě šipky, tady tohoto vysvědčení z roku 1943 je nadepsáno Deutsches Reich, čili německá říše. A když se podíváte na to na následující v roce 1944, tak je tam Groß Deutsches Reich, čili velkoněmecká říše. Ještě v tomto období ta nadutost německá, nebo německá, měl bych spíš používat nacistická, že? Prostě byla taková, že stále ještě jakoby dodržovali ten obrovský Aufschwung, to vřepětí a ten rozmach a tu touhu pomoci, že tak nakonec z té německé říše udělali ještě ve 44. roce tu velkoněmeckou říši. Zajímavá je tady taky tato záležitost, že víte, že v podstatě po vzniku Československa v roce 1918 jako taková odezva na problematiku Rakousko-Uherska a pozici Čechů a Moraváku a Slováku v Rakousko-Uhersku vzniká taková antikatolická nálada a celá řada lidí po zkušenostech z první světové války odmítá katolicismus a vstupují do nově vzniklé církve československé. Můj otec to udělal taky tak. Já jsem o tom vyprávěl už předtím tady na jedné příležitosti. Pak zažil jako 17-letý italsko-rakouskou frontu a dovedete si představit, co takový 17-letý kluk, že na takových jatkách, jaký byly jeho pocity, čili vrátil se, vystoupil z katolické církve, no a konec konců povolil mamince, aby nás pokřtil, nechala pokřtit v církvi československé. No ale když potom Slovensko se odtrhlo, tak církev československá by byl nesmysl, tak nakonec z toho vznikl Böhmisch Mörisch, či religion, čili českomoravské náboženství. To je věc,
s kterou jsem se nikdy nesetkal. Já si nepamatuju, že by se ta církev někdy tak jmenovala, ale pravděpodobně na školním vysvědčení to museli nějakým způsobem učitelé uchopit, tak to uchopili takto a napsali tam prostě Märisches Religion, protože to Das Religion, takže z toho vznikla Českomoravská církev, která nikdy neexistovala. Takže v historii, v těch dokumentech se člověk dočte nebo dopracuje takových různých zajímavostí, prosím. V roce 1944, 1. ledna, je Líšeň připojena definitivně k Brnu, a to násilím. Tady se kolem toho debatovalo velice rozsáhle, nakonec to dostali místní radní Befelem, čili rozkazem, a šéfem Líšně se tehdejší starosta Nečas končí a šéfem Líšně se stává jmenovaný nějaký německý úředník z Brna. To je období, kdy sice protektorátní kulturní život ještě stále pokračuje, ale začínají se ozývat sirény, samozřejmě. Proč? No, je to z toho důvodu, že v Itálii se vylodili spojenci a z Itálie už je to prostřednictvím i tehdejších letadel na Moravu poměrně blízko, že několik set kilometrů, takže začínají nálety. Pro obyvatelstvo byla vydána takováto mapka, kde si každý tenkrát mohl odečíst, když bylo, dejme tomu, Achtung, die Luftlagemeldung, čili hlášení poloh, že, a hlásili třeba Korutany, Štýrsko, Graz, tak jsme si odečetli, že když ta letadla jsou zde, v té kružnici, takže je, k nám na Moravu mají ještě, nebo do Brna, mají 300 kilometrů a to uletí tehdejší letadlo za 42 minut. Čili měli jsme čas, než se schováme do krytů. Ono to vypadá takto dokonce relativně legračně, ale já na to mám na ty nálety docela zajímavé vzpomínky. To, kdybychom někdy o tom vyprávěli takto volně, na to nemáme tolik času, tak se k tomu můžeme dostat další. 25. srpen 1944, jeden z nejhrůznějších dnů Líšně. Ta americká peruť 15. vystartovala z jižní Itálie. To byl mohutný svaz letecký 312 bombardérů. Dovolte si představit, když zamířilo 312 bombardérů k severu. To byly ty B-17 tady a B-24 tadyhle. A byli doprovázeni prakticky 70 stíhačkami, P-28 a P-51, to byly ty Mustangy, směřovali na Ostravu a, můžete to otočit, a v 11:04, když přelétali tady v oblasti Brna, se část té 15. perutě otočila zhruba k jeho západu, ostatní pokračovali na sever, východně od Brna, na sever, na Moravu, a těch 179 bombardérů provedlo kobercový nálet na Ostmarku, zasáhlo okrajové čtvrtí Brna, jako je Slatina, Černovičky, čili džungle, Líšňáci říkáme džungle, že ani jsme nevěděli, že se to jmenovalo oficiálně Černovičky, Židenice a Cejl a samozřejmě i Líšeň. Ten nálet trval 6 minut. My jsme ho prožili, co jsme tady určitě. Já si ho pamatuju velice intenzivně, protože, když už mohu to říct, takovouto vzpomínku, viděli jsme to, hráli jsme si před starým líšenským hřbitovem a najednou jsme ta letadla viděli krásně, jak se z nich sypou bomby a pak to teda začaly tlakové vlny, obrovské nárazy, protože já jsem bydlel u starého hřbitova a to je vzdušnou čarou zhruba asi 300 metrů od Ostmarky. A to bombardování a ty tlakové vlny byly obrovské, že jsem běžel domů a právě u těch sapáků na tom rohu, že mě to hodilo jako do dveří, tam jsem myslel, že narazím, ale ty dveře se přede mnou také otevřely. Proletěl jsem celou předsíní a skončil jsem na dvoře na haldě dřeva, ale mezi tím už vyběhla mě maminka hledat, takže mě tam našla jako, já nevím, 6-7 letého kluka a odvedla mě, nebo běželi jsme rychle domů do sklepa, tam na nás hodila
roky a maminka se modlila Otčenáš a já jsem se modlil Andělíčku, můj strážníčku, opotrvně mou dušičku. Země se chvěla, bylo to obrovský zážitek, zvlášť pro takového malého kluka, neuvěřitelný zážitek, že? A myslel jsem, že to trvá celou věčnost. Trvalo to pouze 6 minut. Amatérské veršování, které jsem v historických materiálech od paní Šmerdové, od své sestřenice na Kostelicku našel, tento popsal tak, celou báseň jsem sem vám nedal, ale jen několik strof, má to celé asi 8 nebo 10 slok. Zatmělo se nebe, nebylo však mraků, to je zastínilo mračno lesklých ptáků. V rachotu motorů, jejich hrůzné řady, rozsévali zmatek, zkázu a smrt všady. Znova na obloze letní slunce plane, mrtvých celé řady, domy rozmetané, nářek proudy slzí, zaplavil by řeku. Bože, kde tvůj obraz zřít je ve člověku? Rudě západ slunce k večeru zahoří, nad čerstvými hroby výčitky hovoří, nevinné oběti zdaleka i blíže, ve stínu dřímají Ježíšova kříže. Tak to tenkrát velice ten zážitek si sesumíroval do veršu neznámý autor. No a můžeme se podívat dál. Tak to vypadalo zhruba, když ty B-24 bombardovali z jejich perspektivy ze zhora. Toto jsme viděli my od toho Lišenského hřbitova krásně nad sebou zase ze spodu. A výsledek, toto je továrna tehdejší, že bylo to celé prakticky poničeno, i když ne zničeno. Tady vidíte Hády, tady Líšeň. Toto je fotografie po náletu, kterou jsem převzal z tehdejší Rovnosti. My se podíváme na další fotografie, které jsou lepší a trošičku pozdější. Vidíte, že tady v podstatě celé části a tady z celé části jsou úplně zničeny. Tady také. Že a zbytek těch továrních objektů je vytlučen, že. Takže byla to skutečně hrůzostrašná záležitost pro lidi, kteří v továrně byli a ten nálet, ty bomby padaly tady od posledních baráků nebo domů v Líšni, takto takovýmto pruhem až sem k Julianovu, můžete dál, kde uvidíme ještě dál, kde končili tady v těch polích u Bílé hory. Jenom tady na té vytečkované ploše jsem napočítal 15 bomb na tomhle místě. Čili celou továrnu jich muselo zasáhnout daleko víc, než třeba uvádějí německé prameny, které říkají, že spadlo tam pouze 40 až 50 bomb většího kalibru. To je údaj, který vůbec neodpovídá. Tam muselo být těch bomb podstatně víc. Ještě to můžeme vrátit. Zajímavé bylo, že se docela dobře podařilo jim vybombardovat FineMes centrum, že ten centrum měřící techniky, to bylo gro celého toho závodu, protože tam se v podstatě dělali všechny přístroje, aby se zvládala celá ta výroba toho válečného průmyslu, který se tam odehrával. A týden před tímto náletem přišla na vrátnici té Líšenské osmarky německá skupina oficírů, kteří měli pověření, že si jdou prohlédnout jako exkurzi a tak dále některá výrobní zařízení. Samozřejmě verkšuci a spol je pustili, vedení továrny také, teď je tam provedli, ukázali a tak dále. Oni odešli. A v zápěti zhruba za pár hodin přišla další takováto německá kontrola a zjistilo se, že ta první kontrola musela být nějaká fingovaná. Jo? No, byli to pravděpodobně odbojáři, kteří připravovali tady tenhle ten nálet. Dodnes to není nikde vysvětleno, nezískal jsem žádné prameny, ale od té doby samozřejmě se zvýšila ostraha, že Němci velice převzali ti líšenští takzvaní verkšuci, co dělali stráže u brán a tak dále, tak ti byli vyměněni. Mělo to dost značný následek, no ale bombardování už to samozřejmě nezabralo.
zabránilo a toto byl výsledek, že to Feinmesse centrum s tou nejdůležitější součástí té továrny to lehlo popelem. Že. Ty můžeme dál? Tady už je jenom pohled na tu bránu spodní, že, z té strany, kterou známe dál. A jo, a to jsme, prosím vás, pěkně teda už na Líšenské straně, kde bomby začaly padat a byla zasažena samozřejmě Holcova na Brněnské, potom ten Kejkův dům, Cihel na nádraží, Hřbitov a tak dále. A bylo přitom zabito 15 občanů líšenských, včetně dětí. Tady vidíte, jak vypadalo po bombardování část té Holcovy ulice, že jednotlivá čísla, tenkrát se ta Holcova jmenovala Nádražní ulice, vedla od nádraží směrem ke Slatině. A podíváme se na další doby, jak vypadaly. Toto je právě dům toho Štěpána Suchého, jehož manželka a dcera tam zahynuli a on sám byl velice těžce ten člověk zraněn. Byl to dělník, cementářský dělník z Maloměřické cementárny dál. Toto jsou další ukázky. Byla zasažena také trať koleje do Líšně, takže dlouho se nejezdilo do té doby, než byla zreparována. Další, prosím. Další ukázky. Tohle je ještě jednou ta Holcova ulice z Líšenské kroniky, to už je xerox, jak vidíte, málo kvalitní. A tady je Kejkův dům poslední, o kterém by nám mohl vyprávět tady přítomný Láďa Rusňák, který bydlel, jak je to vzdušnou čarou, 50 metrů? 50 metrů. Ten Kejkův dům stával tam, kde se dnešní silnice z Líšně, když jedete dolů kolem německé školy směrem k továrně, tak jak se začíná otáčet k té nové silnici, že? Tak ten dům pokračování vlastně toho směru směrem k jihu, ke Slatině stával tam ten Kejkův dům. Dneska je tam vlastně jsou tam obě dvě ty silnice, jedna, která vede potom směrem už tam k Holcově a ke Slatině a jedna, která vede do Staré Líšně sem k nám, ke Hřbitovu a tak dále. Tak na té rozdvojice tam stával ten Kejkův dům. To byl náš spolužák, že jeden z těch jejich synů tak to dopadl. Byli tam mrtví, Ádo, prosím tě? Tam z toho zahynuli? No. Já jsem totiž nikde nenašel, že by v tom někdo zemřel a Kejkovi obyvatel, ten povozník. Jo. Aha, tak proto. Jo, už to ne. Další. No, či když to zesumalizujeme, tak v továrně bylo 120 až 130 osob zabito, 150 raněných. Celkem v Brně, protože to zasáhlo část Líšně, část Juliánova, Židenice, jak jsme si řekli, 178 mrtvých, z toho v Líšní 15, škody. A teď, když čtete tu historii a jednotlivé interpretace, tak se dočtete, že továrna byla prakticky zničena, a výroba už téměř neobnovena. To je jedna práce. A druhá práce, nebo jiný pramen říká, zničeno bylo jenom 45% budov a jenom 10% strojů a prakticky žádné velké škody nebyly. Vyberte si. Čili v historii, jakmile vstoupí do historie ta subjektivita člověka, tak to není nic exaktního samozřejmě a může to být interpretováno tatáž věc různě. Toto je 5 metrů, ta úsečka, takže tam byly ve dvou patrech vykopány takové štoly, které vidíte tady, vpravo a vlevo, a měli, nebo mají dodnes samozřejmě, není to zasypáno, mají rozpětí takových 15, 20, 30 metrů paralelně vedle sebe a ve dvou patrech, takže je tam poměrně dost značného prostoru. Já si vzpomínám jako malý kluk, když jsme tam chodili po válce na klukovské výpravy samozřejmě, se podívat do toho a prolízali jsme to, tak tam byla jistá zařízení. O nich jsme samozřejmě nevěděli, jestli jsou to stroje, či dejme tomu jenom dělnické záležitosti, jako běžící pás, když se to kopalo, když se to rubalo a tak dále. Těžko k tomu, co říct. Většina interpretů tady celé té záležitosti se domnívá, že tam prakticky žádné stroje do
těch chodeb Stránské skály instalovány nebyly, ale naopak, že prakticky po bombardování Ostmarky veškerá důležitá výroba byla přesunuta do jeskyní Moravského krasu, to je doloženo, a také z části do Kuřima a některých tady okolních městeček a vesnic, kde byla vlastně rozptýlena, aby nebyla na jednom místě tak, jak třeba byla na té Ostmarce. V podstatě ale celý ten nálet znamenal už ukončení slušné činnosti, pak za první to bylo léto 44. roku, že, a za druhé ty škody byly natolik velké, že ta činnost té továrny už prakticky příliš nefungovala dál. No, v tomto období ještě koncem toho 44. roku, 11. listopadu, se velice ale život líšňákům usnadnil, protože se protáhla prakticky ta tramvaj nebo ta elektrická dráha až do Líšně a běžný život tím pádem už nebyl odkázán na autobusy, na lokálku a na takovéto záležitost, nebo na pěšky, že? Ale už se jezdilo tramvají dál, prosím, desítkou s tím klasickým nápisem Líšeň Lůž. V 45. roce život v obci odráží prakticky režim školy, který je zaznamenaný v Líšenské kronice, že tenkrát bylo v 16 tříd, 642 dětí, zhruba tolik chlapců jako dívek. Vyučováno ale bylo ve třech skupinách. Vidíte, že je to zhruba 2,5 hodiny. První od 7, druhá od 10, zhruba a ta třetí odpoledne až k večeru. Že ty směny se střídaly. Nám se to ohromně líbilo, protože jsme měli spoustu volna a od 12.1.45. roku potom jsme vlastně dostávali jenom domácí úkoly a chodili jsme do školy jenom dvakrát týdně pro ty domácí úkoly z jednoho prostého důvodu. Za první ty budovy školní byly obsazovány pro válečné účely a za další samozřejmě ty nálety se stupňovaly, byly častější, neustále houkaly sirény už, že, protože se nevědělo, jestli poletí nad Brno nebo nad Ostravu nebo a tak dále. Ty letecké svazy z jihu a v podstatě tedy to vyučování by bylo neustále rušeno, tak prostě, a bylo by to také pro děti nebezpečné, rozpustila se škola a děti se učili teda doma. Obecná a klášter sloužili pro ubytování vojska. Fronta se blížila samozřejmě a kolem Líšně přibývala padlá letadla. My si ukážeme, kde to všude bylo. Tady na té mapce, ono není moc, no tak dejme tomu tohle, to je líšenský katastr, že? Tady jsou Bílovice, Ochoz, Kanice a tak dále, tady je Slatina, Tvarožná, to přečteme. Tak je tady celá řada leteckých vlastně pádů, které byly buď neštěstím, anebo tedy byly sestřelení. Že? Takže když si to vezmeme, tady jednička je Klajdovka, dvojka je ta Šumbera nad Svitavou, čili nad Bílovicemi, trojka je to zřícené letadlo u Slatiny, čtverka je sestřelený Němec Mokré Horákově do oblasti dnešních Lomů a pětka je potom na Zlámankách to sestřelení německého letadla u Podolí. Máme to dokumentováno, můžete pokračovat. Toto jsou zbytky letadla u Klajdovky, které tam padlo s koncem války a je dokumentováno jako sestřelený ruský Iljušín 2. Je dnes zachováno v muzeích tady tenhle přední pancíř. Zajímavější a známější je záležitost té dvojky, to znamená v Bílovicích už nad Svitavou, tam, kde Líšňáci říkají na Šumbeře v těch lesích, tam letěl v podstatě od Brna Junkers ve velice malé výšce, dokonce vystřelil ještě ten pilot světlici, aby viděl, letěl na Ochoz, ovšem nezvládl celou tu situaci, ta viditelnost byla velmi špatná, na podzim narazil na svahy v podstatě nad Svitavou a u té jeskyně teda totálně zlikvidoval les, spadl, že, a zbytky toho stroje byly rozházeny po širokém okolí. Sám on tedy
to přežil, ale umřel v nemocnici a byl tam potom hned postaven Němci pomník z vápencových kamenů a byl tam styčen takový dvoumetrový kříž, až byl tam štítek letadla a já si vzpomínám, že jako kluci jsme tam se na to chodili dívat, ale po válce byla tato památka odstraněna a dneska už se tam nenajde vůbec nic další. Tohle to je německý Focke-Wulf 190, který byl sestřelen u Slatiny 15.4.1945, čili v dubnu, to už bylo relativně těsně před válkou. To byla obrovská senzace, protože jsme to viděli a také jsme tam, ten stroj tam ležel poměrně dlouho, protože Němci už neměli dostatek sil, aby věnovali se takovému odklízení a takovýmto věcem. A tak jsme tam jako kluci na to běhali se podívat, čili já to mám dodnes v živé paměti. Tady vidíte, jak vypadaly ty stíhačky, už jich měli poměrně málo v nákresu a takhle vypadá ten zřícený stroj, který tam u Slatiny poměrně dlouho ležet. Pilot se zabil. Čtverka je potom ta mokrá, ale to nevím, jestli mám vyprávět, to bych nechal, pokud bude zájem. To je můj zážitek leteckého souboje nad Mokrou, kde jsme byli před frontou vlastně uschováni u sedláků někde a čekali jsme, až to nejhorší tedy pomine s celou rodinou a s celou řadou líšenských občanů. Dál. No a toto je ta situace nad Zukalovým mlýnem, kterou jsme si označili jako Podolí Zlámanky. Zase už také, jak vidíte, 25.4., to znamená v den, kdy tady Říčkama směrem k Líšni postupovala od Podolí a Šlapanic postupovala sovětská armáda, tak se objevil tady v těchto končinách Focke-Wulf 190, asi je 200 000 metrů, že a stočil se západně nad Bedřichovice a potom prostě letěl zpátky, měl bombardovat samozřejmě a začal být odstřelován z palubních zbraní, ale mezi tím zřejmě telefonicky zavolali Sověti dvě stíhačky, kteří ten stroj v podstatě tedy sestřelili. No, pilot vyskočil padákem, oni ho potom někde u Zukalova zima mlýna zajali a ten stroj dopadl tady nahoru. Tady, když bychom to vzali, tak tady někde končí baráky Líšenské, že? A na Zlámanky to dopadlo a tady je právě fotografie, velmi unikátní, od údolí Říčky přes Zukalův mlýn směrem na Zlámanky, čili je to víceméně k severu, kde hoří ten letoun, který dopadl tam za les do těch polí. Prosím. Jo. Z těho letounu pač se místo velice dobře identifikovalo a zná se, že jsou známy i dodnes z výkopávek zbytky tohoto letadla, toho typu Focke-Wulf 190 a tady vidíte nějaké patrony, tady vidíte část tedy konstrukce, tady vidíte nějaké spojovací záležitosti a tak dále. Čili to je v muzeích uchováno. Dál? No a dostáváme se teda vlastně už na konec války. Ruský nálet, který nemáme dostatečně zmapován, ten ještě 24. bombardoval tady okolí Líšně a zasáhl dlouhou Palackého, dnešní Karoliny Světlé, Havličkovou, Brněnskou, Zahradní, čili celá řada domů byla skutečně ještě v posledních dnech války zasažena leteckými bombami a v Líšenské kronice se o tom teda praví v podstatě, že ruská vojska postupovala tak, jak je tam napsáno, s tím, že Němci byli potom ještě to 25. definitivně vytlačení na Zeliska, Habří, Kostelíček a Kopanin, kde se ještě drželi dokonce 3 dny, to znamená poté, co bylo osvobozeno ještě Brno. No a na Říčkách dokonce se bojovalo ještě celý týden, protože díky tomu terénu tam některé bojové jednotky německé zůstávaly a neměly v podstatě kam odejít a tak se bránili, bojovali až do posledního dechu. Při těchto bojích zahynulo 63 ruských vojáků a 19 líšenských civilistů. Dál? No a jsme toho 25.
26.4. Líšeň slavila osvobození. Tady máme sovětskou armádu, ruskou armádu. Toto je Pila Kozlova a toto je Sokolovna. Takže se díváme od Měšťanky směrem na městečko. Že tady je pohled z druhé strany, toto je hospoda na Chadidě, tady je ten křížek naproti, že tohle toto jsou domy, které velice dobře znáte, a to už je zase ta pila v podstatě, bývalá Kozlova pila. Líšeň, tak jako všude jinde, vítala Sověty, vítala Rusy, tancovala v ulicích, tady to vidíte, slavilo se osvobození, ale také jsme kladli věnce k dočasným hrobům Rudoanělců, především v Líšni před kostelem. Tohle, toto, jak vidíte, tady je stará radnice, čili toto je náměstí Karla IV., tady je ten kříž před kostelem, že? A tady na tom svahu směrem k lékárně, bývalé lékárně a k bývalém domu doktora Poláčka, že byli pochováni Rudoanělci. Nejenom tady, byli na celé řadě dalších míst, i na kosteličku, v tom zahradě pana Minaříka a tak dále. A později tyto hroby byly exhumovány a celá všechna ta těla byla odvezena na centrální hřbitov do společného hrobu ruských nebo sovětských vojáků na centrálku další. No, první zápis ve školní kronice, to by vás mohlo zajímat některé, kdo chodili na Měšťanku, že po osvobození, jak vidíte, napsali tehdejší učitelé nebo ředitel, že česká škola vstupuje do svého svobodného rozvoje. 23. června uspořádali umělci Rudé armády dětskou akademii a tak dále, byla zdařilá, bylo to zblížení. A pod to napsal tehdejší velitel asi 7 stránek textu, že, ruského, kdo zná azbuku, tak by to dovedl přečíst, nebudeme se s tím zdržovat. Je to velice hezký text. Já když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že ten oficír to musel být skutečně vzdělaný člověk. Nebyl to jenom tak voják, vyjadřuje se tam velice hezky, řekl bych i literálně v určitých obratech nebo metaforách, že na vojáka mě to připadalo až nevojenské. A velice pěkně celý ten text prostě napsal jako pozdrav dětem líšenské školy. A prosím? O tom, o těch bojích, o osvobozování a o bratrství a končí to, ano, a končí to celé, zdravstvujeť Stalin, da zdravstvujeť Beneš, a víte, co je nakonec? Da zdravstvujeť Solnce. Rozumíte? To prostě najednou tam člověk si říká, jo, to je hezké. No a dál. A to je samozřejmě zbytek tady těchto z těch věcí válečných. Vidíme tank, který byl v Mariánském údolí, dlouho dostupný, v květnu 1945 si na něm hráli děcka a celá řada z nás, když se rozhlédnu, musela být v tomhle tom tady věku. Takže pokud se tam někdo pozná, nevím, já jsem tam nikoho teda bohužel nepoznal. Dál, prosím. No, samozřejmě po osvobození se hned začalo pracovat tvrdě na polích. Tady vidíte hraběte Belkrediho mladšího, že, který, a toto je Otiskův bratr, zcela evidentně, jeden z Otisků, o tom ještě za chvíli budu hovořit. Ostatní já poznávám, například znám tuto dámu, tuto paní, ale jména si už nevybavuji. Takže to je Ludvík Belkredy a toto je sedlák Otis z Dlouhé ulice, zcela určitě. Dál, prosím. No a jsme pochopitelně u takové té černé tečky, že to je odsun Němců. To je věc, která je velice tragická, velice smutná. Nahoře je to odsun Němců z Brna, dole je ten pohořelický pochod a je to kapitola, která, jak víte, mezi Němci a námi stále není ještě dořešena, protože celá řada lidí z autopsie tyto záležitosti pamatuje a není schopna se s nimi vypořádat. To je
Problém tenkrát spočíval v tom, že ten odsun byl divoký a konal se ještě před postupimskou dohodou. Takže a při tom pochodu například z Brna na Pohořelice a dál zahynula obrovská spousta Němců, kolem 400 až 500, myslím, obětí, se říká. Přitom to zacházení s nimi bylo nesmírně kruté. A já k tomu já dodám něco z autopsie, ze svého osobního života. Když jsem se oženil, tak jsem si vzal samozřejmě manželku, která měla také, moje žena už nežije, či už můžu vykládat tyto historie, která měla svou rodinu a svoji historii a jedna z jejich sester jejího otce, čili jedna její teta, si vzala Němce, brněnského Němce. Smíšené manželství před válkou v Brně docela běžná záležitost. Že? Ten Němec potom bojoval samozřejmě u Stalingradu a tak dále. Sem tam se dostal domů, ona se dostala do jiného stavu a v tom období, kdy končila válka, měla malé kojeňátko. A v tomto průvodu někde nesla to kojeňátko u prsou. V Pohořelicích byli zavřeni v budově v nějaké stodole, kde jim tehdejší ostraha nedala tři dny jim nedala nic jíst ani pít. Ona samozřejmě už při tom pochodu ztratila mléko a to dítě jí zemřelo v náručí. Já jsem se s touto historkou setkal v roce 1966, když jsem poprvé vycestoval do Německa a pochopitelně, protože jsem měl málo peněz a tak jsem zháněl všelijaké příbuzné, kde bych se vyspal relativně zadarmo, že, protože jsme neměli devízy tenkrát. A tak jsem u nich spal. Nikdy jsem neslyšel od Češky a od nikoho jiného tolik nadávek na Čechy, co jsem slyšel od ní. Tato trauma umírajícího dítěte v náručí, kterému nemohla dát napít a nemohla nic, ne? To trauma jí zůstalo celý život. To byla věc, kterou jsem si uvědomil při tom, co všechno tady řešíme v Evropě, když vzpomínáme také na druhou světovou válku. My vůči Němcům, Němci vůči nám, tak dále. Takže to dodávám, abych ukázal, jak složitá problematika to je. Jdeme dál a ty rány stále nejsou zahojeny, protože toto je snímek z masakru odsouvaných Němců z Postoloprt, který jsem objevil pod heslem Abschlachten auf Tschechen, čili vyvražování po Česku nebo zabíjení po Česku, že? Který tam má postavený nějaký sudetský Němec, který dneska žije v Německu, v Bavorsku, že, a stále se s tím nemůže také vypořádat dál. No a když si uvědomíme, jak se tenkrát na tuto problematiku dívali naši politici a pravděpodobně, jak se dívali i naši rodiče a starší tehdejší spoluobčané, tak si uvědomíme na těchto projevech prezidenta Beneše a potom představitele národních socialistů Prokopa Trtiny. Němec Beneš 12. května 1945 v Brně řečnil a mluvil a říkal, německý národ přestal být v této válce lidsky obstojným a jeví se nám již jen jako jediný velký lidský netvor. Tento národ musí za to všechno stihnout velký a přísný trest. Řekli jsme si, že musíme německý problém, a teď dávejte pozor, v republice zcela vylikvidovat. To řekl Beneš před postupnickou dohodou a to byl víceméně signál k těmto násilným odsunům nebo neorganizovaným odsunům Němců. Dodnes se mu to dává za vinu a víte, že z hlediska historického hodnocení je ta jeho pozice velmi složitá. A jsou historikové, kteří se přiklánějí k interpretacím negativnějšího typu, jsou historikové, kteří to odmítají a očišťují Beneše plně, etc., etc. A já bych toho Beneše chápal dokonce ještě spíš tím, že když se podíváte, co dokonce říká Drtina, jo, jako představitel národních socialistů v polovině května,
vyžeňte a pobijte jich po skončení války co nejvíce. To říkal politik do mikrofonu ansámblu nebo zhromáždění lidí. Že? Začneme s vyhnáním Němců hned. Použijeme všechny prostředky, ani před ničím neváhejme. Čili ta poválečná euforie, no tak to se nedá říct euforie, ale poválečná nenávist obou dvou národů byla zřejmě enormní. Enormní. To si už dneska pravděpodobně těžko dovedeme představit. A znovu se vracím k tomu, co jsem říkal na počátku, že když jsem si uvědomil, že vám, mám před váma stát a prezentovat tuto historii, že je mě těžko. Jo? Protože samozřejmě o tom můžeme debatovat, ale ty emoce těžko si dovedeme představit a těžko je dovedeme vytáhnout z té minulosti a dát do souvislosti. Takže dál ještě, to podívejme. Ještě jsem k tomu dodal, že můžete to vrátit zpátky, že slova, která je dneska chápeme stěží, ale uvědomit si musíme to, že tenkrát dohasínali vlastně teprve osvětimské pece. Ten popel byl prakticky ještě teplý. To rozbratření těch národů bylo úžasné. Tak dále. No a teprve v té postupy mi tedy došlo k souhlasu Stalin, Truman a Churchill k tomu odsunu. Už v některých případech, nebo v řadě případů ad hoc, že? Nebo post hoc, lépe řečeno, čili po tom provedeném odsunu a v mnoha případech už to bylo pozdě, i když se tvrdilo, že to musí být humánní a spravedlivé. No, že jaký byl odsun Němců z Líšně, nevím. Nesehnal jsem naprosto žádné prameny. V Líšenské kronice se praví, že Němci a kolaboranti byli internováni na zámku, asi 148 osob, a byli nasazeni na odklizovací práce. Byl Jan Satinský určen jako dozor té stráže, že, která je hlídala neustále a tak dále, a poté byli zlišně odsunutí. Já sám si pamatuju na pochod Němců před tím odsunem Líšní, kdy šli zhruba přes náměstí dnešní tehdy, říkali jsme městečko, čili přes městečko, přes náměstí Karla IV., zhruba směrem od kostelíčka ke kostelu a dál jako ke Slatině, že byli oholení, víceméně zesměšnění a skandovali, jsme zráci českého národa, jsme zráci českého národa. Stál jsem naproti kostela, u dnešní lékárny na takovém vyvýšeném stupni, no a házelo se po nich vajíčky a kameny a tak dále a tak dále. Jako kluk sedmiletý jsem si nesl tento obraz celý život sebou. Tak, dál. Tady jsou prameny, z kterých se čerpal, to můžeme pominout, to je spíš technická záležitost. A moje vzpomínky, některé jsem vám tam řekl. No a teď, jestli máte zájem, tak bych ještě řekl něco o odboji v Líšni, pokud chcete. Pokud ne, můžeme vzpomínat už volně. Teď se ptám na organizátorů, jak to uděláme dál. Protože ještě bych tak mohl zhruba 20 minut povídat.